Takže ahojky všem. Máme tady motorečku po takzvané, jak bych to řekl, to jsou ty vlastně zimní renovace, kdy nebylo možnost tím vyjet ve sněhu, v ledu. Je to vlastně MV 750 originál. Dělalo se tam klasicky vlastně všechno. Jo. Ta motorka byla v relativně dobrém stavu. Jo. Nebylo tam nic prostě. Prostě taková normální repase, jo. Oproti těm šrotům, co tady vozí, prostě to byla normální repase. Jo, klasicky prostě opískovat, nalakovat, motor udělat, převodovku udělat, jedno s druhým. Jo. No. Co k tomu dal říct? Jak jsem říkal, originál MV, jo, na to, to vidíte, jo, přelovce, teď to někde jsem viděl, jo, tady, bubny, kde to je, tady, jo, to tam ještě tady, taky někde bubny byly. Vlastně originální nádrž vlastně. Lopatka se dodala, ta tam nebyla. Jo. Tady se pláště pořádné, dvaravky si vyměnili, bo ty další dva byly dosti křivé. Jo, tady se akorát vlastně dodělala brzděná sajda. Jo. Takže to je obrovské plus pro tu motorku. Jo, bržděná sajda. To je tady to lanko. Hop. Tady taky někde tu je vyražené. No, tady jsou vlastně originální držáky na samopal. Jo. Držák na kulomet. Jo. Tady ten držák nemá. Tam je originál držáky. A tohle nevím, na co je ten vrchní. Z toho voláku zmetěný. A to je jedno, a tady ještě vlastně přijde na zásobníky. Takový ten držák. Musím to přerušit, zase auta jezdím. Jedna lopatka. Šíra. To je všechno originál, ty držáky. Tohle a tam je. Tohle. Byly tady nějaké určité erory, třeba kardanka, to někdo špatně složil prostě, ta byla celá špatně udělaná, jo, takže tu je kardanka celá dávána nová s vidličkama, myslím mají s křížem, diferák, jo, a i reduktor, to se akorát přeložiskovalo, jo, vymezilo a OK, žádné, jo, motor, převodovka, jo, nebyl to žádný šrot, prostě. Jo, přední vidle taky v dobrém stavu, žádný šrot, jo, ty bubny, jo, ty nejsou vymačkané ty díry, nic, prostě to všechno super bylo, jo, snažil jsem se tam zachovat takovou tu patinu, jo, ať to se tak neblízká prostě, no a uvidíme. Je tady vlastně alternátor 12V motocykle Jacka, je to vlastně vypadá jak to dynamo, ale je to alternátor 150W. Dneska už to vychází na 10-11 tisíc. Jo, ale je to rozdíl mít 12V 150W anebo 6V 60W. Tady je daná ledka, ležarovka, jo, barva vidíte krásná, taková ta, jaká má být, nikdo nepozná, že to je ledka.
tady se dávaly přední pružiny nové do toho, už to bylo také unavené, neboli ruské. Myslím, všechno obložení se dávaly nové, bylo to tam bylo něco, které by zatečené, některé něco, už nevím, nepamatuju. Takže takhle. Dál, no. Motorka jezdí krásně, všechno, není problém. Tohle má pán vlastně dárek, tu lékárničku. No a jedno druhé. Taky, Dobré, ok, no. Ještě čekám na další motorky, které přijedou, které jsou udělané po zimní renovaci. No, ještě není tak teplo, no, taky lidi přijedou a natočím další video. Práci tam mám pořád. Jo. No, a tak dále, no. Dobré, no, ok, tak se mějte, jo. Ahoj všem.